Ahoj milí diváci, vítám vás u nového videa, u dalších knižních novinek a ve spolupráci s ČBDB mi tentokrát dorazily celkem 3 balíky. Já teda osobně už se v tom moc neorientuju, ani nevím, kolik to má být knih, typuju to tak na 5-6 kousků zřejmě, takže uvidíme, pojďme rovnou rozbalovat. Mám tu balíček ze Slovártu, ten je jenom jeden, a pak z Albatrosu, ty jsou 2, takže pojďme na ten Slovárt. Ze Slovártu tady přišly 2 knížky. První je Zkáze templářů, Vzestup a pád křížáckých států. A tou druhou je Harry Potter Panoptikum postav. Pojďme na Albatros, začínáme prvním balíčkem. Tak, v tomhle balíčku mám taky 2 knížky. První z nich je tedy ze série Star Wars Dědic rytíři Jedi. A tou druhou je knížka Kluk z kostek. A teď tedy ta největší krabice, uvidíme, co v ní bude. Sám teda jsem hodně zvědavý. Tady v tomhle balíku se tedy skrývaly celkem 4 knížky. První je dětská strašidelná knihovna s podtitulem Ztracený duch. Pak tu máme něco tématického, protože nedávno skončil Sherlock, 4. série. Tady mám knížku Muzikální Sherlock. Ne, že by se mě to už týkalo, ale našel jsem tu dokonce publikaci Svatební přípravy podle Avy. A tou poslední knížkou, kterou jsem v balíku našel, tak je teď nejžhavější young adultovka a tou jsou Čáry života od Veroniky Rotové. A teď mě tedy musíte omluvit, já se jdu začíst do knížek a pak vám ještě popovídám něco málo o tom, jaké ty knížky na mě udělaly dojem. Tak zatím. Tak jo, tak já už mám pročteno a pojďme se tedy podívat na ty knížky, které mi došly. Já to asi vezmu podle těch balíčků, podle nakladatelství. Asi jako první vezmu nakladatelství Slovart, od kterého přišly 2 kousky. První knihou je tedy Zkáza templářů. Já vůbec nevím proč, ale měl jsem takový pocit, že tahle knížka bude nějaká obrazová publikace a vůbec je to prostě klasická odborná literatura, nebo spíše populárně naučná literatura, něco mezi tím. Já si myslím, že Zkáze templářů se řadí do stejné škatulky jako Totální rauš, který už jsem tady v knižních novinkách ukazoval. No a tady tahle knížka nás tedy seznamuje s tím, jak to vůbec bylo s těmi výpravami křížáckých templářů. Myslím si, že tahle knížka rozhodně není na jeden zátah, je to něco, co budete číst postupně. Kvalitu tady téhle knížky tak zároveň dokazuje na konci velmi obsáhlý výčet použité literatury, rejstříků a dalšího poznámkového aparátu, takže si myslím, že pokud se tady o tuhle problematiku zajímáte, tak rozhodně po Zkáze templářů šáhněte. Druhou knihou je tedy Harry Potter Panoptikum postav. Jak už název napovídá, tady tahle publikace se bude jednat především o postavách ze světa Harryho Pottera. Tahle publikace je opravdu dobře graficky zpracovaná, má v sobě spoustu různých ilustrací, fotek, zejména tam tedy jsou postavy, které lze nalézt ve světě Harryho Pottera, ale lze v ní taky nalézt podrobnosti o různých dalších doplňcích, jako jsou nějaké pláště, které studenti nosí, o maskách smrti jedů a podobně. A co vám mám říkat, pokud jste fanoušek Harryho Pottera, tak tuhle knížku prostě musíte mít doma. A teď tedy přijdeme na ty 2 albatrosí balíčky a v nich bylo tedy celkově 6 knih. Jako první tady představím knížku Star Wars Dědic rytířů Jedi. Tady tahle knížka, stejně jak minulá Panoptikum postav, je pro fanoušky Harryho Pottera, tak tady tahle knížka je automaticky pro fanoušky Star Wars, logicky. Příběh knihy je zasazen mezi filmové epizody 4 a 5. Luke se vydává na jednu záchrannou misi, během ní se musí potýkat s různými úskalími, no a zejména se musí naučit používat sílu. U téhle knížky mě trošku zarazilo, že je psaná v ich formě, nejsem na to úplně zvyklý, každopádně po pár desítkách stránek tak už to vůbec nevnímáte a je to napsáno opravdu svižně, rozhodně doporučuju. Pak trošičku odbočíme, mám tu totiž dětskou knížku Strašidelná knihovna s podtitulem Ztracený duch.
Já se musím přiznat, že tu knížku jsem si celou přečetl, ona má totiž fakt strašně, strašně velký písmenka, takže to máte asi za necelou hodinku přečtený. Tady tahle knížka vypráví o duchovým jménem Kas, ten se čistou náhodou ocitne v domě, kde je taky Klárka. Klárka má tu schopnost, že Kaze jakožto ducha vidí, zpřátelí se spolu, no a pak budou řešit jeden velmi zapeklitý případ. Pokud tedy máte doma nějaké neposedné dítko, zkuste mu pořídit tady tuhle knížku, je to dobrodružné, je to napínavé, lehce se to čte, myslím, že by to mohlo leckoho zaujmout. Fanoušci Sherlocka pozor, přichází muzikální Sherlock od Ilji Hurníka. Aby hned nedošlo k žádné mýlce, tak podotýkám, že tady tahle knížka je nově vydaná. První vydání bylo z roku 1971 a já jsem strašně moc rád, že Albatros Media, potažmo nakladatelství XYZ, tady tuhle knížku vydalo znovu, protože si myslím, že ty příběhy, které jsou uvnitř téhle knížky, tak jsou velmi povedené, jsou vtipné, úsměvné, zábavné, melancholické, mají velmi příjemnou atmosféru, člověk se u nich fakt pobaví. Rozhodně nečekejte nic ve stylu Sira Artura Conana Doyla, spíše takové lehké vyprávění a o tom tady tahle knížka, respektive ty všechny příběhy jsou. Je to prostě takové odlehčené a je to hrozně fajn. Young Adultovka, Čáry života. Já si myslím, že tady tahle knížka bude v dohledné době rozhodně hodně, hodně populární v řadách teenagerů. Jedná se totiž o spisovatelku Veroniku Rotovou, která má za sebou úspěšnou a komerčně známou sérii Divergence, která běžela i v kinech. Čáry života jsou opět dystopické čtivo, vypráví o dvou mladých hrdinech, o Akosovi a Syře. A pokud to mám říct ve zkratce a vůbec nějak nespoilerovat, tak Akos a Syra jsou v dystopickém světě a oba dva jsou na jedné straně barikády. To znamená, že buď to se spolu spolčí, anebo půjdou proti sobě. Musím říct, že i já jsem rozhodně přesvědčen k tomu, abych si tuhle knížku přečetl a rozhodně doufám, že se mi to bude líbit. Pak je tu knížka, která mě rozhodně zaujala a tou je Kluk z kostek, protože tady tahle knížka vypráví příběh otce rodiny, který si prožívá zrovna neúplně šťastné období. Otec Alex totiž se svojí manželkou má syna Sema a Sem je autista. A Alex si se samém moc nerozumí, neví, co s ním má dělat, až jednoho dne přijde na způsob. A tou je hra Minecraft. Pokud tuto hru neznáte, což si myslím, že většina z vás rozhodně ano, tak Minecraft je počítačová hra, která si zakládá na principech 8-bitové grafiky, to znamená takový ty kostičky. To znamená, celý ten svět Minecraftu, té počítačové hry, tak je založen vyloženě na kostkách a skládání těch kostek dohromady, abyste si vytvořili svůj vlastní domov nebo nějaké různé sochy a podobně. A díky těm kostičkám tak si můžete vytvořit zcela svůj vlastní svět. No a skrz tento svět, tak Alex a Sam komunikují. Já se strašně těším, až si tu knížku přečtu celou, protože je to úplně něco neskutečného. Mě tady tohle téma, i když o tom vůbec skoro nemám nic načteno, tak strašně zajímá. A na Kluka z kostek jsem fakt vážně zvědavý, takže pokud jste zvědaví, taky rozhodně si tuhle knížku pořiďte. Poslední knihou, ne pro mě úplně aktuální ještě, tak jsou Svatební přípravy podle Avy. Tady tahle knížka tak je dobře graficky zpracovaná a seznamuje nás s základy, dejme tomu přípravy na svatbu, ať už úplně od těch začátků až po nějaký ty ryze praktické věci, jako je oblek pro ženicha, šaty pro nevěstu, komu poslat pozvánky, jak je poslat, jak je graficky zpracovat a podobně. Jak věci organizovat, popřípadě mít nějaký krizový plán, pokud by se náhodou něco nevyvedlo, což se vždycky něco nevyvede v takovýchhle záležitostech. Jak už jsem říkal, graficky vypadá knížka dobře. Mě akorát trošičku mrzí, že fotky jsou úplně úžasný, ale ten text, tak okolo něho tak je spousta volného prostoru. Je to úplně nevyužitý prostor. Je to něco, co mě trošičku pálí v očích a úplně jsem si na to nezvykl, takže za tohle trošku lehce mínus. Každopádně tady tahle knížka může být docela dobrým průvodcem pro ženicha a nevěstu. Nebral bych ji asi jako bernou minci, něco, o co bych se úplně extra opíral. Každopádně je fajn zjistit, že mám něco takového po případě po ruce, kde jsou třeba nějaké typy, které by mi mohly být k dispozici. Tak, máme to za sebou všech 8 knížek. Tenhle týden se toho nakupilo strašně moc.
Je tady spoustu knížek, které mě fakt oslovily a který si chci rozhodně přečíst. Když tak mi dejte vědět, jestli vás něco zaujalo. Po případě se podívejte na stránky Československé bibliografické databáze, dejte si je do políček, do wishlistu a podobně. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak zatím knihám zdar, ahoj.